jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Milovaní bratři a sestry, přicházíme dnes vzpomenout plní vděčnosti na naše zesnulé Štěpána a Hajdy Doleželovi. Chceme se za ně jako křesťané modlit a svěřit je do náruče Otcovi. Liebe Zuschauer und Zuschauerinnen, ich begrüße euch sehr herzlich von unserer Pfarrkirche. Vyznejme své hříchy. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Modleme se. Bože, ty vzal svého Syna, vítěze nad smrtí, do své věčné slávy. Vysvoboď z područí smrti také naše zemřelé, aby viděli tvou slávu a byli navěky spojeni s tebou, svým stvořitelem a obnovitelem. Skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Čtení z prvního listu svatého apoštola Jana. Milovaní, my víme, že jsme přešli ze smrti do života a proto milujeme bratry. Kdo nemiluje, zůstává ve smrti. Každý, kdo nenávidí svého bratra, je vrah. A víte, že žádný vrah nemá v sobě trvalý a věčný život. Z toho jsme poznali lásku, že Kristus za nás položil svůj život. Také my jsme povinni položit život za své bratry. Slyšeli jsme slovo Boží.
Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Matouše. Když Ježíš uviděl zástupy, vystoupil nahoru a jak se posadil, přistoupili k němu jeho učedníci. Otevřel ústa a učil je. Blahoslavení chudí v duchu, neboť jejich je nebeské království. Blahoslavení plačící, neboť oni budou potěšeni. Blahoslavení tiší, neboť oni dostanou zemi za dědictví. Blahoslavení, kdo lační a žízní po spravedlnosti, neboť oni budou nasyceni. Blahoslavení milosrdní, neboť oni dojdou milosrdenství. Blahoslavení čistého srdce, neboť oni budou vidět Boha. Neboť oni budou nazváni Božími syny. Blahoslavení, kdo jsou pronásledováni pro spravedlnost, neboť jejich je nebeské království. Blahoslavení jste, když vás budou kvůli mně tupit, pronásledovat a vylhaně vám připisovat každou špatnost. Radujte se a jásejte, neboť máte v nebi velkou odměnu. Slyšeli jsme slovo Boží. Lesung aus dem Evangelium nach Matthäus. Als Jesus die vielen Menschen sah, stieg er auf den Berg. Er setzte sich und seine Jünger traten zu ihm. Und er öffnete seinen Mund, er lehnte sie und sprach: Selig, die arm sind vor Gott, denn ihnen gehört das Himmelreich. Selig die Trauernden, denn sie werden getröstet werden. Selig die Sanftmütigen, denn sie werden das Land erben. Selig die hungern und dürsten nach der Gerechtigkeit, denn sie werden gesättigt werden. Selig die Barmherzigen, denn sie werden Erbarmen finden. Selig die rein sind im Herzen, denn sie werden Gott schauen. Selig die Frieden stiften, denn sie werden Kinder Gottes genannt werden. Selig die verfolgt werden um der Gerechtigkeit willen, denn ihnen gehört das Himmelreich. Selig seid ihr, wenn man euch schmäht und verfolgt und alles Böse über euch redet, um meinetwillen. Freut euch und jubelt, denn euer Lohn wird groß sein im Himmel. So wurden nämlich schon vor euch die Propheten verfolgt. Drazí bratři a sestry, chceme si dnes připomenout, troufnu si říci, přátele naší farnosti, Štěpána a Hajdy Doleželovi. A protože každý z nás je jedinečný a je tady Bohem na zemi chtěný, připomeňme si, co bylo jedinečného na našem nedávno zesnulém bratrovi Štěpánovi a jeho ženě.
Doktor Štěpán Doležel a jeho manželka Heidi byli nerozlučně spjati s partnerstvím mezi městy Zubří a Rozdorfem. Bylo to partnerství, které nestálo jen na papíře, ale skutečně od samých začátků přinášelo plody a propojovalo lidi. A dá se říci, že díky tomuto partnerství se utvářely nečekaná spojení a nečekané mosty. V létě 1995 se manželé Doleželovi zastavili na zuberském obecním úřadě s tím, že jsou z Rozdorfu a dozvěděli se, že Zubří má s Rozdorfem uzavřenou smlouvu o partnerské spolupráci. A tak začala velice dlouhá cesta spolupráce a přátelství. Štěpán Doležel, protože pocházel z Olomouce a ovládal český jazyk, se tak zcela přirozeně stal jakýmsi prostředníkem a jednatelem. Zapojil se do tohoto díla spolu se svou ženou Heidi a dělal to neúnavně. Podílel se na přípravě vzájemných setkání, a to nejen přímou organizací, ale také tím, že spolehlivě překládal potřebné dokumenty anebo vyplňoval obsáhlé dotazníky. A to mělo i ten důsledek, že se o našem partnerství mezi Zubří a Rozdorfem taky dozvěděli širší oblasti a dokonce se toto partnerství ukazovalo jako vzorové a příkladné. Na všech setkáních se Štěpán ujímal úlohy hlavního tlumočníka, jak můžete třeba i na dobových fotografiích sami posoudit. S noblesou, která mu byla vlastní, moderoval kulturní akce, vystoupení a také koncerty všech zuberských a rozdorských spolků, včetně těch ekumenických pobožností, které se tu konávají. To, že Štěpán a Heidi byli pro partnerství opravdu zapáleni, dokazovali i mnohým, kdo do Rozdorfu na návštěvu zavítali. Vždy ochotně poskytli ubytování ve svém domě a celé dny byli k dispozici i jako průvodci. Navštěvovaná místa dokonale znali, včetně jejich historie. Jak velmi důležitou osobou spojující naše sídla byl pan Štěpán Doležel, svědčí i to, že jej starosta z Rozdorfu jmenoval prvním zmocněncem obce pro toto zmiňované partnerství. Již jsem připomněl, že doktor Doležel se narodil roku 1936 v Olomouci v rodině živnostníka německé národnosti. Protektorát rodina prožila ve svém domě v Olomouci. Po skončení druhé světové války zůstali ještě několik let ve svém rodišti, ale poté si v 50. letech požádali o vystěhování do Spolkové republiky Německo. Tedy přesídlili do Bonnu, které bylo tehdejším hlavním městem západního Německa. Štěpán studoval filozofickou fakultu, obory filozofie a historie a dokonce dosáhl nejvyššího vzdělání, tedy doktorátu.
A zde se také seznámil se svou celoživotní láskou paní Heidi. Uzavřeli sňatek, jí přibyla jediná dcera jménem Eva. Rodina Doleželová se přestěhovala do Rozdorfu, odkud Štěpán denně dojížděl do Marburgu, kde na tamní univerzitě působil jako docent pro dějiny střední Evropy. Čemu se věnoval ve své odborné práci? Byly pochopitelně česko-německé vztahy. Později však zaměstnání změnil blíže k bydlišti a vedl téměř 2 desetiletí oddělení kulturních věd na Göttingenském institutu vědeckého filmu. Dějiny Čech a Moravy patřily k těžišti jeho odborné práce. Chtěl bych připomenout, že smyslem posledních několika let pana Štěpána Doležela byla láskyplná starost o manželku. A to bych rád podtrhnul. Se Zubřím zůstával v telefonickém spojení a občas si farníci s ním vyměňovali krátká videa mapující život farnosti. Pochopitelně ohromnou ztrátou pro něj bylo úmrtí jeho ženy a brzy poté umírá také on. Vybral jsem záměrně ten úryvek s 8 Kristových blahoslavenství, protože myslím, že náš bratr Štěpán s manželkou Heidi vlastně usilovali o naplnění těchto Kristových slov. A kdybych to měl shrnout do jediné věty, řeknu to, co zaznělo už v úvodu. Budoval mosty. A to v dnešní době velice potřebujeme. Der Mensch ist nicht etwa ein verlorenes Atom in einem Zufallsuniversum, schrieb einmal Benedikt XVI., sondern ein Geschöpf Gottes, das von ihm eine unsterbliche Seele empfangen hat und von Ewigkeit her geliebt worden ist. In diesem christlichen Sinne, in diesem christlichen Geiste wollen wir auf unsere entschlafenen Stepan und dessen liebe Frau Heidi und auf ihr ungewöhnliches Leben erinnern. Erlauben Sie mir bitte, liebe Freunde aus Roßdorf, nur eine kurze, zusammenfassende Beobachtung. Ganz einfach könnte man sagen, dass Stepan und Heidi die Brücken bildeten. In unserer gespaltenen Welt ist gerade dies notwendig, einen anderen zum anderen die Pfade zu schaffen, sozusagen auf beiden Ufern mutig und fröhlich zu stehen. Dafür möchte ich von Herzen einen herzlichen Dank im Namen unserer ganzen katholischen Pfarrgemeinde aussprechen. Also, danke für Ihre praktische menschliche Hilfe, vielseitige Hilfe. Danke für alles, das Sie mit Leidenschaft und besonderer Liebe für unsere Partnerschaft gemacht haben. Nach dem apostolischen Wort hört die Liebe niemals auf. Danke für alles verbindende Werk,
wo ihre unsterbliche Seele den Abdruck hinterlassen haben. Vergelt's ihnen Gott mit seiner reichen Gnade. Milovaní bratři a sestry, modlit se za zemřelé je svatá a spasitelná myšlenka. Přednesme proto Božímu Synu své prosby za ně a zvláště za naše zemřelé, Štěpána a Hajdy. Pane Ježíši, naděje těch, kdo v tobě umírají, dej, ať s tebou žijí všichni, pro které jsi zemřel a vstal z mrtvých. Prosíme tě, vyslyš nás. Povzbuď naději všech ubohých a opuštěných. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi své služebníky, Štěpána a Hajdy, do jasu svého světla a svlaž je rosou svého milosrdenství. Prosíme tě, vyslyš nás. Otevři nebeskou bránu našim příbuzným, přátelům a dobrodincům. Prosíme tě, vyslyš nás. Zjev svůj život na našem nesmrtelném těle. Prosíme tě, vyslyš nás. Všemohoucí Bože, tvé smilování je nezměrné. Přijmi naše prosby za tvé služebníky Štěpána a Hajdy a dopřej jim účast na svém světle a míru v zemi vyvolených. Skrze Krista našeho Pána. Zpívejte Hospodinu píseň novou, ať celá země Pánu zpívá. Zpívejte Hospodinu píseň novou, ať celá země Pánu zpívá. Přiznejte Hospodinu moc a slávu, ať celá země Pánu zpívá. Modlete se, bratři a sestry, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu Otci Všemohoucímu. Posvěť, Bože, tyto dary a vyslyš naše prosby,
za své zemřelé služebníky a služebnice. Dal si muž zde na zemi milost křesťanské víry, dej jim také podíl na dědictví věřících v nebi, skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi, vzhůru srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť on sám zemřel za všechny, aby nikdo z nás nezahynul. On sám se vydal na smrt, abychom všichni měli život a žili v tobě na věky. A proto tě společně chválíme a se všemi nebeskými zástupy voláme. Jsi svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a posvětě, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. A
konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého Syna. Obětujeme ti chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžem ti sloužit. A v pokoře tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě. Veď jí k dokonalosti lásky. V jednotě s naším papežem Lvem, naším biskupem Josefem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj na své služebníky Štěpána a Hajdy, kteří odešli z tohoto světa k tobě. Byli pokřtěni v Krista a stali se mu podobnými ve smrti. Dej, ať se mu podobají i ve vzkříšení. Pamatuj také na všechny bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi, dej nám věčný život. Ve společenství se svatou Pannou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. A tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, jen si na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás ode zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve. A podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě. Neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj, Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje.
Hle, beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslaveni, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Řeč duše má, Hospodin, a celé nitro mé jeho svatému jménu. Dobrořeč duše má, Hospodin, a celé nitro mé jeho svatému jménu. Žádné jeho dobrodění, on ti všechny tvé nepravosti promí. Ze všech nemocí uzdravuje tělo tvé, tebe korunuje svou milostí a slitováním. Dobrořeč duše má, Hospodin, a celé nitro mé jeho svatému jménu. Dobrořeč duše má, Hospodin, a celé nitro mé jeho svatému jménu. Žádné jeho dobrodění, on ti všechny tvé nepravosti promí. Ze všech nemocí uzdravuje tělo tvé, tebe korunuje svou milostí a slitováním. Nezapomínej na žádné jeho dobrodění, on ti všechny tvé nepravosti promí. Ze všech nemocí uzdravuje tělo tvé, tebe korunuje svou milostí a slitováním. Dobrořeč duše má, Hospodinu.
Modleme se. Slavili jsme, Bože, oběť našeho vykoupení a prosíme tě za naše zemřelé bratry a sestry. Pro tuto oběť je zbav všech provinění a dej jim věčnou spásu. Skrze Krista našeho Pána. Po mši svaté ještě zaspívá naše schóla několik písní k uctění památky manželů Doleželových. Nach der Heiligen Messe singt noch unsere kleine Schola ein paar Lieder zur Ehe der Eheleute Doležel. Pán s vámi, požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Pane, ať si stéblo trávy nebo obyčejný list, prosím dej, ať aspoň trochu umím ve tvých vzkazech číst. Prosím dej, ať řeči stromů aspoň trochu rozumím, ať vědí, že se učím a že nic neumím. Prosím dej, ať řeči stromů aspoň trochu rozumím, ať vědí, že se učím a že nic neumím. Dej, ať zlomím svoji pýchu, dej mi hledat pokoru, když se trápím zbytečnostmi, ať pohlédnu nahoru, ať mi stačí dohlédnout na obzor, který si mi dal, ať se smířím se vším, co jsi mi kdy vzal. Ať mi stačí dohlédnout na obzor, který si mi dal, ať se smířím se vším, co jsi mi kdy vzal. Dej mi sílu snášet pokorně, co změnit nemám sil. Odvahu, abych to, nač stačím, na tomhle světě pozměnil. A také prostý rozum, který vždycky správně rozezná, co se změnit nedá a co se změnit dá. A také prostý rozum, který vždycky správně rozezná, co se změnit nedá a co se změnit dá. Dovolte mi jenom pár slov na závěr. Štěpán a Heidi Doleželoví, jak už řekl pan farář, byli pro partnerství mezi Zubřím a Rozdorfem nepostradatelní.
Při všech našich návštěvách, ať už se scholou, nebo později i s chrámovým sborem, nám byl Štěpán z Hajdy vždycky plně k dispozici. Vždycky nás se svým jemným úsměvem vítali už u autobusu a kdykoliv jsme mohli využít jejich pohostinností u nich doma. Když jsme si s ničím nevěděli rady, Štěpán díky jeho dokonalé znalosti místního prostředí a nulové jazykové bariéře nám vždycky dokázal skvěle poradit. Z Hajdy se trpělivě účastnili celého programu, který pro nás přátelé z Rozdorfu připravili. Překládali a tlumočili všechno, co bylo potřeba. Byl také dokonalým, důstojným, noblesním moderátorem ekumenických bohoslužeb a koncertů, kterých jsme se účastnili. A Heidi, jako jeho pravá ruka, všechny tyto akce absolvovala s ním. Takže jsme k ním oběma měli velice blízko. Štěpán byl muzikant, houslista, a tak bychom jim z Hajdy chtěli věnovat ještě několik písniček a vyjádřit jim tak svůj dík za všechno. Vzpomínky na ně zůstávají v našich srdcích.